Ahoj, tady je Radžníš. Já vás vítám u věštického pohlazení, ve kterém mi chodí nahlédnout do nějakých jemnějších vrstviček. Chodí mi i tu s vámi něco pozdílet podle toho, co tady karty vlastně vyjeví. Třeba tím získáte nějaký duchovní nadhled, nevím. Kaziel. Kaziel nám říká, abys dosáhnul svých cílů, připusť svůj odpor k věcem, situacím nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. No, to, co mi chodí sdílet, je, že nehledě na to, že mám rád svoji práci, nehledě na to, že mám rád karty a vykládání karet, tak nemůžu říct, že bych nikdy necítil odpor. Ať už ten důvod je jakýkoliv. Může to být to, že se najednou sejde tolik práce, že mám osypky z toho k tomu vůbec zasednout a nějakým způsobem začít. A to, co pomáhá vlastně nejvíc, je připustit si ten odpor. Mám takovej odpor jít k tomu dneska pracovat. Protože to je něco, co se line z vašeho nitra, jo, z vašeho podvědomí, nějaká nechuť, odpor k věcem. A to, že to připustíte, vám může pomoct v tom začít s tím nějakým způsobem jednat. Určitě to znáte, musíte to mít podobně jako já, že tu chvíli, kdy tam cítíte odpor, tak děláte všechno pro to, abyste nemuseli začít s tou prací. Že prostě budete radši šurovat podlahu, dělat něco jiného, uděláte si kafe a dojdete si na záchod a pořád tam bude ten odpor a vy to vlastně budete oddalovat a oddalovat a oddalovat. Dobrý na tom Kazielovi je, že když vlastně připouštíte ten odpor, tak ho můžete pozorovat. A můžete dojít vlastně k závěru, že ta fáze odporu lze jednoduše přeskočit. Tím, že jste si ji třeba už párkrát prošli. Jo? Já třeba zjišťuju, že mám takový největší odpor v té práci k tomu, když jdu dělat něco hodně odborného. Ve smyslu, že člověk musí nadechnout hodně těch znalostí, vědomostí, zkušeností a teprve pak jako sednout a dávat věci do nějakých souvislostí. Že to vyžaduje poměrně dost naladění, poměrně dost energie a odpočatého jazyka, abych tak řekl, aby člověk vždycky popsal to, co má popsat. A já to říkám, protože vždycky, když tu práci potom udělám, si říkám, co jsi to tady jako předváděl, co jsi to tady jako zkoušel na sebe, že máš tomu odpor, teď to bylo úplně snadný, vlastně úplně jednoduchý, teď jsi ztratil víc energie tím, že jsi bojoval s tím odporem k tomu jít a sednout. Chodím ještě sdílet, že součástí toho odporu nemusí být nechuť vaše, ale může být také něco jako správné načasování té věci. Že když tam máte ten odpor, zkuste si nacítit jinou variantu plánu. Jo? Že třeba mě pomáhá si ujasnit, co všechno mám udělat a pak si to rozložit v čase, naplánovat si to a pak se toho už jenom držet. Tak dneska mám dělat třeba YouTube pořady, zítra mám dělat výklady v akci, pak mám Skype poradnu, potřebuju dojít nakoupit, to bych udělal tady, potřebuju uklidit, potřebuju věc tamhle. Že vlastně si to jenom člověk jako zorganizuje a pak je dobrý, když si to tak naplánuje, si to ještě jako procítit. Jo, jestli tam cítím v tom, jak jsem si to naplánoval, klid, anebo je to stejně moc na silu.
Že toto zase znáte. Určitě taky nebudu sám, který si do diáře xkrát napsal něco, co potom vůbec jako nedělal podle toho diáře. Že pak stejně jsem ten plán nedodržel. To, že člověk nedodrží ten plán ve smyslu toho času, že může ty věci udělat, ale udělat je v jiném pořadí, tam mi chodí, že to je právě součástí toho načasování. Že některé věci mají jakoby svůj čas, kdy se mají udělat. Nicméně tady ještě zmíněno svůj odpor k věcem, situacím anebo lidem. V případě lidí mi hodně pomáhá si představit, že je objímám. Jo, že mi pomáhá to v duchu. Jo, že když mám třeba nějaký konflikt s někým, tak si představím, že ho v duchu objímám. A tím v podstatě se rozpouští ten odpor. Jo? A dovolím si tam cítit i třeba jemný sexuální podtext. Jo? Protože to jako kdyby pomáhalo ještě o něco víc. Já neříkám, že to musí být potom ve skutečnosti tak, to v žádném případě. Jo, ale když třeba řešíte třeba nějaký problém se svojí maminkou nebo se svým otcem, tak je dobrý tam v té představě udělat velmi, velmi jakoby příjemný pocit, že tu osobu objímám. Jo, může se to nejdřív zdát, jako že se ta osoba cuká, nebo že vy máte ten odpor, ale je dobré v té představě jako vydržet. I spoustu věcí se pak dá do pohybu v tom reálném životě s tou osobou, jo? Protože tam je potom cítit to vaše vyzařování, které jste nastolili třeba touhle technikou. A přizvi do svého nitra pomocníka. To může být cokoliv. To může být anděl, který ho zvete ke své skutečnosti. Může to být na nebe vzatý mistr. Může to být šamanský zvíře. Někdy tam je potřeba všechno. Jakože tam potřebujete mít celý ansámbl andělů, celý ansámbl zvířat. Je to pořád málo. A já proto třeba miluji tady z Andělu hvězdního Avalonu. Ježiš, teď mi vypadlo jméno. Je prostě souhrnem všech z těch andělů. Jo, že vlastně si svolávám všech 72 andělů Ouve za jáde. Jo, aby všichni ty andělé byly u mě. Nebo můžete svolat všechny anděly Concordia Kalistus, nebo všechny anděly Shemham Foráš, nebo můžete svolat všechny na nebevzaté mistry, třeba které máte vy ve svém balíčku karet. Jo? Je to už jedno. Ale v každém případě někdy je potřeba do svého nitra toho pomocníka pozvat. A mě třeba tak ještě hodně pomáhá používat karty jako takové energetické zářiče. Já se s nima v podstatě takhle žehlím auru. Jo, že si čekám na tu energii, když ji tam cítím, tak pak si konkrétním andělem vyžehlím to, co potřebuju. Jo, čakry dlaní třeba. Tím taky můžu přizvat toho pomocníka do svého nitra, protože to prostoupí mým energetickým tělem, vstoupí to do čaker a začne to proudit do fyzického těla. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. To jsou pojmy. To jsou vlastně takový kapitoly, o kterých by se možná dalo povídat. Možná by k tomu něco přišlo, ale já mám za to, že to jsou kvality, které byste měli potom v sobě zkusit objevit. No, tak takhle dneska vyjevili anděle hvězdného Avalonu pro vás. A já se s ním budu pomoct, a vy se mějte pěkně. Pa, pa.